Dobrý den, milé děti. Vítám vás u našeho krátkého videa, kterým jsme chtěli ozvláštnit trošku naše setkávání v této podivné době, která nepřeje našemu setkávání ve výtvarce. Už jsme to zažili jednou na jaře, kdy jsme si jenom psali, a tak jsme se rozhodli, že bychom vás chtěli pozdravit i obrazem. Dáváme vám tímto takový malý úkol, který bychom rádi využili do budoucna na našich stránkách Základní umělecké školy, ale třeba i v nově chystaném almanachu k našemu slavnému 240. výročí. Rádi bychom vás poprosili, abyste hodně pobývali venku, protože to je zdravé. A proto náš úkol je také na ven. Vyjděte si s rodiči, sourozenci a jinými rodinnými příslušníky třeba na procházku. Sezbírejte co nejvíce přírodně a pokuste se sestavit různé nápisy. Tento úkol je pro všechny děti, které chodí do první, druhé, třetí a čtvrté třídy na základní škole. Jeden z nápisů je ze třech písmen a je to Z, U, Š, zkratka naší základní umělecké školy. Za chviličku uvidíte, jak jsme se o to pokusili my. Moi aussi j'ai une fée chez moi, sur les gouttières ruisselantes, je l'ai trouvée sur un toit, dans sa traîne brûlante. C'était un matin, ça sentait le café. Tout était recouvert de givre, elle s'était cachée sous un livre et la lune finissait ivre. Moi aussi j'ai une fée chez moi et sa traîne est brûlée. Elle doit bien savoir qu'elle ne peut pas, ne pourra jamais plus voler. D'autres ont essayé avant elle, avant toi une autre était là. Je l'ai trouvée repliée sous ses ailes et j'ai cru qu'elle avait froid. Moi aussi j'ai une fée chez moi, depuis mes étagères elle regarde en l'air la télévision en pensant que dehors c'est la guerre. Elle lit des périodiques d'hiver et reste à la maison, à la fenêtre comptant les heures, à la fenêtre comptant les heures. Lorsqu'elle prend son déjeuner, elle fait un bruit avec ses ailes grillées. Et je sais bien qu'elle est déréglée, mais je préfère l'embrasser ou la tenir entre mes doigts. Moi aussi j'ai une fée chez moi qui voudrait voler mais ne le peut pas. Druhá část úkolu je dobrovolná. Kdybyste chtěli, můžete vyskládat z různých přírodnin i číslo 240, dvojku, čtyřku a nulu, výročí naší školy. Je prosíme vás, abyste obě práce, jednu nebo obě, jak budete chtít, pěkně vyfotili a poslali na naše maily. Buď na Jany Holcové nebo Sandry Čechové.
Jo, abych nezapomněla, ještě můžete nápisy nechat na místě, kde jste je vytvořili, a vrátit se tam po týdnu. Co s tím udělá čas? A zase vyfotit. Moc se těšíme. A taky na vás, až vás zase uvidíme. Papa. Dobrý den, přátelé. A teď malé teoretické okénko. Před chvílí jste byli svědky tvorby uměleckého díla, které můžete potkat na procházce v přírodě. Tento poměrně mladý umělecký směr se jmenuje Land Art. V překladu znamená land. Země, art, umění. Land artisté nepoužívají papír, tušku, štětec nebo plátno. Jejich pracovním materiálem je kámen, hlína, dřevo i rostliny. Poprvé se o land artu mluví na začátku 60. let 20. století ve Spojených státech. Výtvarníci začali být unaveni moderními technologiemi a začali se vracet k přírodě, kterou jemnými i brutálními způsoby přetvářeli. Za land art by se dali považovat prastaré obrazce, vytvořené našimi prapředky v Peru na planině Nazca. Po splnění tohoto úkolu rozšíříte řady land artistů. Gratulujeme. Land art nemusí vznikat čistě z přírodních materiálů. Následující úkol je pro 5. až 9. třídu. Týká se opět 240. výročí naší ZUŠ. Jak jistě víte, naše škola má 4 obory. Všichni navštěvujete výtvarku, někteří z vás jsou aktivní i v hudebním, dramatickém nebo tanečním oboru. Poprosíme vás, abyste vyskládali z nejrůznějších předmětů, které souvisí s danými obory, tyto nápisy. Výtvarka, hudebka, dramaťák, tancování. Pro ilustraci jsme vám připravili malou ukázku nápisu výtvarka. Nápis samozřejmě neanimujte, jen foťte. Pokud možno, na bílém nebo jednobarevném pozadí, aby nápis vynikl. Pro inspiraci k jiným oborům. Hudebka. Můžete použít drobné rytmické nástroje, útržky not, kalafony, smyčce, ladičky, struny, bubínky a co vás napadne. Dramaťák. Můžete použít maňásky, loutky, ruce, texty, scénáře. Tanečňák. Můžete použít cvičky, stuhy, šátky, písmena sestavená z lidských těl. Fotografie posílejte na nebo přejeme hodně štěstí a těšíme se na vaše fotky. PS pro studenty 2. stupně. Paní učitelka, která tady není ani nemůže být, vám vzkazuje. Dvojtečka. Studenti 2. stupně jsou podle našeho názoru natolik výtvarně vyspělí, že si mohou vyzobnout napříč zadáními. Libo nápis, libo materiál, libo prostředí. Místo libo jsem měla říct libovolné. Zdravím vás nejstarší z Jelení zahrady a chci vás také pozvat k našemu landartovému projektu k výročí naší ZUŠky. Poprosím vás, abyste se zamysleli nad rozmanitostí nejrůznějších předmětů, často i bizarních tvarů a účelů. A pokuste se seskládat jakýkoliv nápis, o kterém jsme mluvili v našem předchozím zadání. Můžete využít nádobí, můžete využít
nejrůznější drogistické zboží můžete využít, co vás napadne, co bude originální a co přispěje k obohacení našeho konání v tomhletom nepříznivém čase. Mějte se krásně, těším se na vás. Celé toto zadání pro vás všechny je prvním krokem. Nechte se překvapit v našem dalším videu. Za týden na viděnou. Pa, pa.